Powerizer. Choose the original. Kouzelné boty, které nás rychlostí světla přenesou na jakékoliv místo, známe z nejrůznějších pohádek. Dokonce i ze slavného Goethova Fausta. Když si je obujete, bude váš skok rázem měřit 7 mil. Komu by se tady občas nehodili? Dobrou zprávou proto je, že se z roviny fantazie pomalu přesouvají do reality, byť jsou o něco málo pomalejší. Ale ani 4metrové skoky nejsou k zahození, nemyslíte? Když to na těchto botách umíte, můžete za hodinu urazit i 40 kilometrů. Skákací boty vymyslel Němec Alexander Bock kolem roku 2000. Nechal si to patentovat. Jejich srdcem je tady pružina skloaminátová, která se při doskoku deformuje a následně člověka zase vymrští nahoru. Z začátku to vypadalo jenom jako takový nějaký zajímavý přibližovadlo. Nakonec se z toho vyvinul sport, právě powerboking nebo powerizer. Někteří lidé ovšem tvrdí, že podobná pomůcka usnadňující přesun z místa na místo tady už kdysi byla. V dobách protektorátu se prý takhle nějak pohybovala po vlastech českých bájná postava. Hrdina zvaný Pérák. Kde ho viděli, jak skáče, jak vyhazuje do povětří mosty a dělá okupantům různou neplechu. Protože Pérák uměl přeskočit most nebo skákat po střechách, odskákat před palbou celý jednotky. Pověsti o odvážném Pérákovi a jeho činech znal prý kdysi každý. Ale vědí o něm i ti, kteří provozují dnes powerboking? Kdykoliv mě potkal někdo starší, tak říkal, vy jste jako Pérák. Je to hodně starší generace, to má zafixováno, že vlastně to byl hrdina z druhé světové války, který přeskakoval baráky a pomáhal tady Čechům za protektorátu. Klobouk dolů před skoro cirkusovými kousky, které Pérák ovládal. Ovšem, ani jeho následovníci se nemají za co stydět. Zvládnou desítky různých triků. K základním dovednostem patří chůze, skákání na místě a běh. Trénují ovšem taky akrobacii na zemi. Nejatraktivnějšími prvky jsou pak různé roznožky a především salta dopředu, dozadu i s frutem. Pocit na skákacích botkách je nepopsatelný. Tam jde o to, že vlastně obelstíte gravitaci. Vy si můžete skákat kam chcete, máte nějakou překážku v cestě, když běžíte, tak ji prostě přeskočíte. Je to prostě o tom, že nejste vázan nějakým prostorem a můžete kamkoliv si zaskočit, třeba i na pivo. Tyhle zázraky boty dokáží hlavně díky sklolaminátové pružině. Pak je důležité vázání, horní a spodní. Kopítko je gumový, jde o to právě, abychom mohli skákat i v tělocvičně. Dělají se i speciální kopítka na asfalt, která vydrží víc. Snažíme se pořád odlehčovat. Teď jsme na té váze kolem 4 kg na bodku. Pružina má vliv taky na nosnost skákacích bot. Díky tomu si na nich můžou zařádit zájemci různých váhových kategorií. Nejen lidé štíhlí jako Proutek, ale i ti, řekněme, korpulentnější, s hmotností až do 120 kg. Bereme už malé děti a nacvičujeme tady i vystoupení, kde vlastně třeba skáčeme na plesích nebo na nějakých městských slavnostech. Takže snažíme se dělat i nějaké choreografie, aby to byl schopen odskákat jeden člověk, ale třeba, aby nebyl problém udělat nějakou choreografii s 5-6 lidma. Občas zajedeme i na soutěže třeba do Francie. Chystáme se příští rok, doufám, do Ruska. Jinak pro zajímavost, na letošním mistrovství republiky přeskočil 2,50 m jeden z našich skokanů. Taky nás zajímalo, jak rychle se dá na tomhle technickém zázraku běhat. A proto se náš kolega Vlado Štancl rozhodl, že si změří síly s některým z těchto borců. Jak sami vidíte, Vlado dělal, co mohl a skončil na pěkném druhém místě. Mně se to moc líbí a je to zajímavý doplněk určitě. Když jsem to viděl před chvíličkou poprvé, tak mě napadlo, že by to byl výborný doplněk pro možná i vrcholový sportovce, protože se tam dá nacvičovat koordinace a určitý další věci, speciálně my se zabýváme skokem o tyči, takže pro nás by to bylo dobrá doplňková záležitost. V těchto botách se dnes i závodí. A to hned v několika disciplínách. Běh, skok přes laťku a taková královská disciplína je show freestyle, kde člověk musí během jedné minuty ukázat co nejvíc triků. Jsou tam salta dopředu, dozadu, do stran, přes překážky, cokoliv. Kromě soutěží pořádají milovníci téhle zábavy taky různé festivaly. A nutno dodat, že obliba kouzelných bot stoupá. A co legendární Pérák? Když skončila válka, tak najednou
nevěděl, co má dělat, a buď to se z něj stal normální člověk, a nebo možná zemřel, utekl do Ameriky, ale to už asi nikdo nerozřeší. Ať tak, či onak, v jeho šlépějích se vydali desítky mladých lidí. Možná neumějí skákat přes mosty a po střechách, ale přesto svými kousky vzbuzují obdiv a hlavně rozdávají dobrou náladu.